Jako ty jsi jak malý děcko. A tady jsme tehdy fotili tu pěnu někde. Jo, to je tam, má tam Mírka Zahuček. Že tam byli, ty Stanislav Zahuček. Že jo? Jo. Jsem tě zkazila záběr. Jdeme. Jdeme. Bílá voda. Dobrý, no. Pojď, jeď, pojď. On tady vždycky dělá takovouhle medu, tady v těchto místech akorát.